We don't hear you. My great father of this memory, Aaron Rips, Aaron Zalmanovich Rips, as we say in Russian, the patronym. He comes from Belarusia, from White Russia. Můj dědeček Aaron Rips pocházel z Běloruska. He was born in 1913. He studied mathematics and he worked as a teacher of mathematics. Já se omlouvám, byl to otec, studoval matematiku, pracoval jako učitel matematiky a narodil se v roce 1913. He has, before the war, he has his family and wife and a daughter. And when the war broke out, he went to the army, and then he was in the army. Which army? Soviet army. Of course, it was in Soviet Union. And he demobilized in 46 or 47 in Riga. Když vypukla druhá světová válka, byl odveden do armády, byla to sovětská armáda, protože to bylo území bývalého sovětského svazu. Ve armádě byl až do konce války a demobilizován byl v Rize v roce 1946 nebo 1947. Před válkou měl rodinu, měl ženu a dceru, tuto rodinu velice miloval, ale ztratil ji a neměl už se kam vrátit, takže zůstal v Rize. My late mother, bless memory, Cilla, here, name was Cilla Nuruk. She comes from family that lived for many, for very long time in Riga, in Latvia. Moje matka Cilla Nurk pocházela z rodiny, která byla usazena v Lotyšsku v Rize. Žila tam dlouhá léta. When the war broke, started with Russia in 22 of June 41, then the German troops very quickly come to Riga. Actually, on the 1st of July, they already captured Riga. Little more than a week. Když vypukla válka v červnu 41, německé jednotky během jediného týdne, to je 1.7., obsadili Rigu, postupovali velice rychle. No, many tried to escape, some managed, some didn't. From our family, just a half, including my grandfather, didn't manage to escape, and another half, including my grandmother and my mother, they managed to escape. It was a matter of several hours, maybe sometimes it was half an hour. It was a big, big stream of refugees, and some did succeed, some not. Rodiny utíkaly, i naše rodina se snažila uprchnout, někomu se to podařilo, někomu ne. Polovina mé rodiny zůstala moje babička z otcovy strany a dědeček z otcovy strany, ti zahynuli, a moje matka s mojí babičkou uprchly. Byla to otázka hodin, někdy i půl hodin, byl to nesmírný proud uprchlíků a bylo třeba jednat velice rychle. Those that did not manage to escape were all totalist. Ti, kdo nestihli utéci, zahynuli, byli odesláni do Rižského geta. And those who managed, they were deep in the bush, in Russia, they called evakuácia.
So in Sikkim, it was some places near Ural, Russia, and other places, some in very small villages. And actually, it was a very difficult life there, and the food was rationed, and people actually starved, but nevertheless, they managed to survive. Ti, kteří uprchli do Ruska, ale do hlouby Ruska, vzhledem k evakuaci, uprchli až do oblastí poblíž Uralu, poblíž Čuvašska, kde žili, přežívali v malých vesnicích. Byl to život nesmírně obtížný, byl nedostatek potravin, ale přežili. Emiliana v Pavlovce, Akta. Okay, I will try to speak a little more. I apologize. So then, also my great mother and sister, Mirina, they were taken to the work of cutting the forest, the trees in the forest. It is very difficult to work for two relatively young persons. Můj rodina, můj matky, ženy pracovaly v lese a to je i pro mladé lidi nesmírně obtížná práce. But then, when, in 1944, when the Soviet troops returned to Riga, so they also returned to Riga. V roce 1944, když se do Rigy vrátila sovětská vojska, vrátili se tam i oni. And so my father and my mother met in Riga. A můj otec s mojí matkou se tedy setkali v Rize. They married and I was born in 1948. Vzali se a já jsem se narodil v roce 1948. We were born in the Stalin era. Was the religious tradition of your family somehow present in your education, family education? You see, the three out of four grandparents were killed by the Germans. So, and the grandmother managed to return, but she also died somewhere in the early 50s. So, there actually was no physical bearers of the tradition. So, and then, of the people who grew up in the Soviet Union, they actually was cut out. So, actually, the Jewish tradition was not present there. And of course, not in my education, why I go further to the school and university. So absolutely sterile for any Jewish tradition. Otázka zněla, a co náboženská tradice ve vaší rodině, ve vaší výchově, ve vašem vzdělání? Odpověď je nikoli. Uvědomte si, že tři ze čtyř mých prarodičů zahynuli během války. Jedna babička přežila, ale zemřela počátkem 50. let. Nebyly tedy žádné osoby, nebyl nikdo, kdo by mi fyzicky tuto tradici předal. Čili takto jsem vychován ani vzdělán nebyl. O vzdělání už vůbec nemluvím, tedy vzdělání školním, středoškolském a potom univerzitním. During the war, even before the war, there was a great anti-Semitism in Latvia. So I was wondering, was there something remnant in this sense in Lithuania? After the war, were you aware of your Jewish background, or did someone at school, did someone comment on this? I was aware of the Jewish background in the sense that I knew the word Jews, and even the spoken language in my childhood was Yiddish, so I knew Yiddish, but just as a child. Před válkou
v Lotyšsku byl poměrně rozšířený antisemitismus. Zůstalo tam něco z antisemitismu i po válce? Komentoval někdo váš židovský původ? Připomínal vám to někdo ve škole nebo jinde? Já jsem věděl, že jsem Žid. V dětství jsme mluvili jidiš, ale pouze jako dítě. Takže věděl jsem, že jsem Žid. Osobně jsem se ale s antisemitismem nesetkal. The major focus of our discussion today should be your protest against the invasion of Czechoslovakia, and we would reach that point soon. But I wanted to stress out this family background because of your later stage of your life and etc. My se dnes budeme zaměřovat a budeme hovořit především o vašem protestu proti okupaci Československa. K tomu se brzy dostaneme. Já jsem ale chtěl zdůraznit vaši rodinnou historii vzhledem k vašemu pozdějšímu životu. What were you doing in the late 60s? You mean what was your major interests? In the early 60s, I finished the school, and then after this, I went to the university at Latvia. So I studied mathematics at the Latvian State University. Co jste dělal koncem 60. let? Jaké jste měl zájmy? Začátkem 60. let jsem skončil školu a koncem jsem chodil na univerzitu, na Lotyšskou státní univerzitu a studoval jsem matematiku. A propos de antisemitism during your youth, I would like to ask, because I remember, was written Jevrej in your passport? Yes. And so you were identified as a Jew, so during all these years there was no any... You see, when I was a child, I was mainly at home, so I didn't happen to meet the street boys. Then I would probably learn something about this. And then in the school I was old, because of the academic success, I was kind of a protégé of the class. Já se chci ještě zeptat na antisemitismus, s kterým jste se možná setkal v mládí. Já vím, že jste v pase měl napsáno Žid, byl jste tedy identifikován jako Žid. Skutečně jste se s antisemitismem nesetkal. Jako dítě jsem většinu času trávil doma, nesetkával jsem se s těmi dětmi z ulice, tam bych se asi o tom něco pravděpodobně býval doslechl. Ve škole vzhledem k tomu, jak úspěšně jsem studoval, si mne spíše vážili a měl jsem určitou protekci. So your major focus in those years was mathematics, and I just wanted to ask you, in the mid-60s, the roots of the dissent movement in the Soviet Union started to occur, like, especially many writers and poets were persecuted for their work. Were you aware of some kind of dissent movement in the Soviet Union, and you find interest in such? I think largely not, but there was some event that drew attention. For example, there was time when Khrushchev was attacking some young poets like Yevtushenko and Voznesensky, and it made no sense for me. This maybe was a first awakening, this attack on the young young poets then, and it seemed that what he told was just slightly unjust. Vy jste se tedy věnoval převážně matematice, ovšem v polovině 60. let se v Sovětském svazu začal tvořit disent a lidé byli svědky jeho prvních projevů. Objevovali se mladí spisovatelé, básníci byli perzekvováni za své dílo. Věděl jste o tom,
No, spíše ne, ale některé události samozřejmě přitáhly pozornost na tyto jevy. Tehdy byl u moci Chruščov a já si pamatuju, že on zaútočil na mladé básníky, na Jevtušenka, na Vozněsenského a mně to tehdy připadalo úplně nesmyslné, nechápal jsem to. I wasn't even able to appreciate the fact that they were not persecuted after this. Ovšem jsem nedocenil tu skutečnost, že poté už nebyli perzekvováni. The Prague Spring. Oh, you want some comment? Remind me to keep my voice. Okay. What language was used at your university? No, the Russian and Latvian. There was a group of students in Latvian and a group in Russian. The mass for that I'm sure has so a Russian language. Mass for that I'm sure has. And when Matai hit Fatali Modibri, that is the Seda Chouchi, a Russian. So, in my early years, I spoke Yiddish with my parents. Then I learned to read Russian, and then the main language moved to be Russian. So, I learned Hebrew only in the late 60s. Otázka byla, jakým jazykem se přednášelo na univerzitě, v jakém jazyce jste vlastně vystudoval, odpověď. Byly tam dvě skupiny studentů, jedna studovala v ruštině, druhá v lotyštině. Otázka, co je vaším rodním jazykem? Odpověď, v raném dětství jsem s rodiči hovořil jidiš, pak jsem se naučil číst rusky a pak se ruština stala tím hlavním jazykem. Hebrejsky jsem se naučil až koncem 60. let. And why? A proč? Lama hebrej. Who? Loudly, please. No, because after the Six-Day War, it was a huge tide of interest in what is happening in Israel. Protože po šestidenní válce velice vzrostl zájem o dění v Izraelu. Was it also something that maybe sparked your more interest in politics and events, other events in mathematics? In a sense, yes, of course, because then this was the first time that I learned that the Soviet press is telling total lies. Before it was some kind of disagreement I mentioned here and then, but then in the way they portrayed this, I saw that this is absolutely against the reality. Podnítilo to nějak váš zájem o politiku, o události, o dění, o něco jiného než matematiku? Ano, v určitém smyslu rozhodně ano, protože to bylo úplně poprvé, když jsem si uvědomil, že sovětský tisk lže, že úplně lže. Předtím to byl takový občasný nesouhlas, když jsem si říkal, takhle to není, ale tady v tomto případě jsem viděl, že to jde naprosto proti realitě. In 1967, when was this war which you mentioned, there was, you were 19, at what stage of your life you were there? V roce 67, kdy proběhla ona šestidenní válka, vám bylo 19 let, v jaké fázi života jste se tehdy nacházel? So this was in the end of the third year of university and before the fourth year. Bylo to během třetího ročníku na univerzitě, tedy než jsem zahájil studia čtvrtého ročníku. A year later, the so-called Prague Spring occurred in Czechoslovakia. How did you learn about events happening here in Czechoslovakia? Okay. The question is how some information did reach us. This is through the
foreign broadcasts, BBC and Voice of America, mainly. And then we were able to listen to them. Sometimes they were jammed, but sometimes not. So there was some stream of information that actually was very important. Pražské jaro, pojďme mluvit o Pražském jaru. Jak jste se dozvěděl o tomto dění? Ptáte se, jak se k nám ty informace dostaly. Bylo to především prostřednictvím zahraničního vysílání, BBC, Hlasu Ameriky hlavně. Toto vysílání bylo někdy rušeno nebylo a to byl ten nejdůležitější zdroj informací. And the news were unbelievable. Suddenly the regime changed its face. People acquired the right to speak out. Something that you cannot imagine before in the socialist camp. Byly to neuvěřitelné zprávy. Režim začal měnit svou tvář. Lidé si najednou přisvojili právo promluvit, což bylo dříve v zemích socialistického tábora něco nepředstavitelného. It was just breathtaking. Bylo to dech beroucí vývoj. How was it covered in the official press? If you remember. I can't tell precisely. I think that originally they tried just to ignore it or to conceal it, and then they started display some displeasure with it. The danger of the anti-socialist elements came in. Gradually the tone of the press became more and more hostile. Jak na to reagoval oficiální tisk? Pamatujete si to? Nepamatuji si to přesně, ale mohu říci, že zpočátku to oficiální tisk ignoroval, pak se také pokoušel to tajit a pak začal upozorňovat na nebezpečí antisocialistických živlů a ten tón se změnil a byl tvrdší. When did the news of the invasion to Czechoslovakia reach you? Kdy jste se dozvěděl o okupaci Československa? In July 68. Let me explain. Our group of students, after the fourth year, was taken to the army just for some time, as it was used there. It was we had a military education, I mean, at Vojenna Cathedra, every day per week. And then after the fourth year, we were taking our group of students just to the army and in some unit that was in Kaliningrad. So then we came in contact with the army and the... Já jsem se dozvěděl o okupaci Československa v červenci 68 a já vám to musím vysvětlit. Je to proto, že jsme měli při studiu povinnou vojenskou katedru, kde jsme trávili jeden den týdně a po čtvrtém ročníku jsme odjeli na vojenské cvičení do armádní jednotky. Tato armádní jednotka byla umístěna v Kaliningradu. And then seeing the army officers and the spirit, it was very, very worrying because the people just want to march on. And then I become very pessimistic. I think more than a month before the events actually happened. A tam ti armádní důstojníci byli v náladě, kdy skutečně chtěli vyrazit, chtěli jít. A já jsem začal celou situaci vnímat nesmírně pesimisticky, a to již měsíc před tou okupací. Then,
in August 21, this unit actually, where our group of students were attached to, actually went to Czechoslovakia, but the authorities wisely took our group of students back to Riga, and so we stayed there in some quiet place and doing nothing and just reading the infinite letters printed in the papers with the asking the brotherly help. Čili v srpnu, 21. srpna, skutečně tato jednotka byla odvalena do Československa, ale úřady moudře rozhodly o tom, že naše skupina studentů bude odvalena do Rigy. My jsme tedy trávili svůj čas v Rize na tichém místě, nic jsme tam nedělali a četli jsme v novinách dopisy o bratrské pomoci. Remember this newspaper, the whole newspaper was just one long letter asking the help. We have to try to read this. Já si pamatuju ty noviny, to byl jeden dlouhý dopis, kde se žádalo o bratrskou pomoc a my jsme to skutečně četli. You mean a communist brother? What brothers? Of course, of socialist brothers. Byla to bratrská pomoc kterých bratrů? Bratrů socialistických, samozřejmě. Were you aware of any protests in the Soviet Union or anywhere else in the Eastern Bloc? Not at the time, because when in the army, there's no possibility to listen to foreign broadcasts. So I actually knew nothing of the process. I didn't know even of this demonstration of August 25 on the Red Square. I learned about this much, much later. Ne, tehdy ne, protože v armádě jsme neměli přístup k zahraničnímu rozhlasovému vysílání, takže jsem nevěděl o protestech a nevěděl jsem ani o té demonstraci, která se na Rudém náměstí odehrála 25. srpna. To jsem se dozvěděl mnohem později. And there was also Alice Zelenskis, young man writing protest writings on the walls over Riga. Did the news about this reach you or someone? I wasn't aware about this. I wasn't aware about this. Také jistý mladík Zelenskis, který po rižských zdech psal protestní nápisy, v té době o něm jste věděl? Ne, nevěděl. You can see if the faces in Riga before this, they were just starring, yes, that with light. And then you see the big every person is like in the cemetery. Ale mohu vám říci, že před tou okupací tváře lidí v Rize zářily jakýmsi vnitřním světlem a po ní se lidé tvářili jako na funuse. What did it mean for people in Riga, Prague Spring? Because this gave some hope to everybody. Because like you see, many people are sitting in prison and some of them managed to escape. Co to znamenalo pražské jaro pro lidi v Rize? Byla to naděje pro všechny. Je to asi tak, jako když všichni sedí ve vězení a dozví se, že někomu z nich se povedlo uprchnout. And then imagine he was caught and brought back to prison. A představte si, že ten uprchlík je chycen a přiveden zpátky do vězení. Levanty, naši jsou livroch? No, a medinari jste livroch. Can you explain this? So all the countries in the socialist camp could be imagined as prisoners of the Soviet prison. Uh-huh. And then one of them in some sense managed to escape. And then it was caught and brought back to the prison. This was the kind of feeling that people felt. This is why they were so emotionally involved with it.
Byla to analogie, ty země socialistického tábora jsem mínil těmi vězni ve vězení. Jednomu vězni jedné zemi se podařilo se vymanit, uprchnout a poté byla chycena a vrácena do vězení. Tak obdobný pocit tehdy panoval mezi lidmi. Until when you have to stay in the army? Until autumn. In autumn you return to our studies. Dokdy jste musel zůstat v armádě až do podzimu a na podzim jsem se vrátil na univerzitu. What kind of training they make for genius students of mathematics? Oh no, we all were some kind of military specialty. And when we finished, we were given the rank of officer. Yes, much lieutenant, it is sub-lieutenant, yes. V čem vlastně školila armáda mladé studenty matematiky? My všichni jsme tam absolvovali školení v určité odbornosti a po ukončení jsme dostali nižší důstojnickou hodnost. So, podporučíka. How did you learn of Yapa's protest? Also from the foreign broadcasts. I could learn about the event, but not about the details, just for the very fact of it. Jak jste se dozvěděl o činu Jana Palacha? Dozvěděl jsem se to ze zahraničního vysílání. Dozvěděl jsem se o té samotné události, nikoli o podrobnostech. Was it something that people would debate about in Riga or in among your friends, or was it something powerful for? I don't see the people so much debated, but our circle, there was no actual need to debate because people just felt alike. This is not something that you need to discuss and analyze. Just it is black and white. I mean, not for our people, our circle, because of the people, my friends, if we have something. Byl čin Jana Palacha činem, o kterém lidi, vaši přátelé, diskutovali něco, o čem se hovořilo? No, nikoli ve velké míře, protože kruh mých přátel to cítil naprosto stejně. Cítil to jako věc černobílou a nebylo třeba o ní analyzovat a nějak více o ní debatovat. But it made clear that the resistance is not completely strangled. It showed that the resistance is not strangled completely. Bylo jasné ovšem, že se režimu nepodařilo to hnutí zcela zaškrtit nebo zcela utišit, umlčet. How did you personally feel about it? Was it like for you the act of the power? This is a very serious. Lovely, please. It means that there is some kind of feeling, actually, of resistance, that is not something that everything is down. Co pro vás osobně znamenalo čin Jana Palacha? Pro mne to znamenalo, že ještě stále existuje nějaký odpor, že není vše ztraceno. Why did you decide to follow the path of Jan Palacha? Here you see that it was some kind of emotion that was a long time and finally exploded, because from the beginning of it, it was the situation that one have to shut his mouth, to keep silent, and no way to express the attitude to the events. And it
just went over several months. Of course, it was boosted by this thing, and it sometimes exploded. Kdy jste se rozhodl následovat Jana Palacha? Bylo to tak, že jsem cítil určité emoce dlouho a nakonec to vše explodovalo. Ona od počátku, ta situace byla taková, že jsme poslouchali a dělali jsme to, co nám bylo řečeno. Nebylo možné vyjádřit svůj postoj k událostem a toto trvalo několik měsíců. A pak najednou došlo k určité explozi, k určitému uvolnění. Já bych možná požádal kolegu Petra Vaška, jestli by nebyl ochoten nám nějak uvést do kontextu ty případy zahraniční, vlastně, které se následovníky Jana Palacha. I would like to ask Petr Blažek to give us the context and mention the cases of the foreign followers of Jan Palach. Ta vlna sebeupalování po srpnu 1968 je jedno asi z takových čtvrtý vlny, kdy se objevilo ve světě tady ta forma protestů, nějakého radikálního politického protestu. Poprvé to bylo ve Vietnamu v roce 1963. Well, this wave of self-immolations after the August 1968 is actually the fourth wave of this radical political protest. The first wave came after or in the course of the Vietnam War. It started in 1963. No, to ze začátku vlastně nebylo úplně tak jednoznačně spojeno, řekněme, s nějakými protesty proti americké účasti v tehdejším válečném konfliktu. Ve skutečnosti to bylo daleko složitější, ale to nechci tady příliš podrobně popisovat. Důležité je, že vlastně v té druhé vlně už to skutečně bylo velmi, velmi spojeno, bych řekl, s tou účastí americké armády v tom vietnamském konfliktu. A ty případy se začaly objevovat nejenom ve Vietnamu, ale i v jiných kulturních prostředích. Často byly přebírány, nebo ta forma byla jenom přebírána vlastně a potom byla používána už úplně v jiných kontextech. It's not only because of the American war in Vietnam that there was the first wave of this radical political protest. It's more complex, but I don't want to go into greater details. The second wave of self-immolations indeed was a response to the American participation in this war. And there were more cases in Vietnam as well as in other cultures. The form of the protest, the self-immolation, was simply transferred to other cultures. Třetí vlně se ty případy v 60. letech objevily třeba v Indii, na Sri Lance, prostředí, které vlastně už nemělo nic společného ani s tím konfliktem ve Vietnamu, ani s těmi původně buddhistickými protesty. The third wave of self-immolations in the 60s occurred in India or Sri Lanka. That is the environments that had nothing in common with the war conflict in Vietnam and with the original Buddhist concept. Ta čtvrtá vlna už souvisela s okupací Československa. Okupace Československa jako vlastně největší pohyb vojsk v Evropě po druhé světové válce vyvolal stejně jako podobné konflikty ve světě, jako byl právě ten konflikt ve Vietnamu, nebo podobně s podobným významem, nebo aspoň zdánlivě podobný, taky tady ty radikální formy protestů. On the fourth wave of self-immolations, of course, was the response to the invasion of five countries' armies to Czechoslovakia. This invasion, this occupation, was by far the largest military movement in Europe after the Second World War
and it has invited, it has raised this wave of radical political protests. There were several protests in various countries of the Soviet bloc. By to byly protesty, které byly velmi šokující pro to dané prostředí, tak přece jenom už měli připravenou půdu. And although these protests were shocking in that cultural environment, the ground, the soil was ploughed for them. Dané tím, že ty komunistické režimy, ty protesty proti válce ve Vietnamu, zejména několik případů ve Spojených státech amerických, velmi zvýšovaly propagandy. Well, it was because the communist regimes used the self-immolation cases, protests against the war in Vietnam, for their own propaganda. Právě tam už to právě ty vietnamské protesty byly vlastně motivací pro přijetí formy Richarda Šivce 8. září 1968, 5. listopadu 1968 u Vasila Makucha v Kyjevě, nedaleko právě toho náměstí, kde byly ty protesty Jana Palacha v lednu 1969. A dá se říct, že právě ten protest Jana Palacha potom vyvolal, bych řekl, ještě další vlnu, mezi které patří tedy ten případ pana Eliyahu Ripse. Jenom v Československu to bylo za 4 měsíce asi 30 lidí, takže 30 případů. Často se samozřejmě ta motivace velmi těžko popisuje, zjišťuje. Well, the Vietnamese protests motivated various people in the socialist countries to protest. We can mention Mr. Shiviets, 8th of September 1968, Mr. Matuch, who self-immolated himself on the 5th of November 68 in Kiev, near the square, the Maidan Square, where the recent protests took place. Then it was Jan Palach in January 1969, and Jan Palach's immolation started next wave of protests, wave in which Mr. Rips also attempted self-immolation. And in how many cases did we have in Czechoslovakia? In four months we had 30 cases of self-immolation motivated by Jan Palach. However, it is difficult to identify their motivation and to trace it back. Tam úplně poslední věci, že vlastně jsou známé zatím pouze dva případy zahraničí mimo Československo, které jednoznačně souvisely s okupací Československa s Janem Palachem, vedle pana Eliyahu Ripse v sovětském bloku, který myslím. Tak to byl případ Šándora Bauera, mladíka z Maďarska, který se zapálil 20. ledna 1969 a zemřel na místě. Ten zemřel po třech dnech, ale na symbolickém místě se zapál, byly to schody Národního muzea a přímo to udělal tady s odkazem na Jana Palacha. There were two foreign cases of self-immolations in the Soviet bloc inspired by Jan Palach. Apart from Mr. Rips, it was also Sándor Bauer, a young man from Hungary who self-immolated himself on the 24th January 1969. He died after 3 days and he self-immolated himself on a symbolical place on a staircase of the National Museum. So thank you very much for the deep insight into this topic. And I would like to ask Mr. Rips, maybe if you could describe us the day or the day before when you decided
to act. If you could speak about it, by your words. In practical terms, there are some preparations to be made. First, I found a place near this Svoboda memorial, and then I had to make the placard to write and to have to guess and the suit that I needed for this. So. Já vám velice děkuji za podrobný vhled do tohoto tématu a nyní bych chtěl poprosit vás, pane Ripsy, zdali byste byl tak laskav a popsal nám, jak vypadal den, kdy jste se rozhodl, že provedete svůj čin, tedy den před činem samotným. Ano, musel jsem vyřešit některé praktické otázky, bylo třeba učinit přípravy. Musel jsem zvolit místo, vybral jsem místo poblíž památníku svobody, pak jsem vyrobil transparent, tento transparent jsem ho musel ukrýt, musel jsem si pořídit benzín, připravit bundu. Did you have anyone helping you? Pomáhal vám někdo? And also a question before, you said that you were some kind of group or people who spoke. Not in this sense, just we as students, we just knew the views of each other on the events. And actually, but not in this context. Ne, v tomto protestu mi nikdo nepomáhal. My jsme byli skupina přátel a samozřejmě jsme se bavili o svých názorech na vývoj událostí, ale v tomto smyslu mi nikdo z nich nepomáhal. Did you tell anyone about your intentions, what you do? No, of course not. Řekl jste někomu o svém úmyslu, o tom, co máte v plánu? Ne, samozřejmě, že ne. To by byl ten nejjednodušší způsob, jak si přidělat překážky, jak si to zkomplikovat. So can you describe us the day of your protest? Yes, it was in the afternoon. By the way, I didn't when I recorded, I didn't remember the afternoon, but just through the description, I learned that it actually was afternoon, and then I remembered that it actually was. So I went to this place, I took these things, of course the placard was rolled with paper, and I went to this place where the Freedom Memorial stands. Popište nám prosím den vašeho protestu. Bylo to odpoledne a já musím říct, že já si to vlastně nepamatuju. Teď vycházím z toho pozdějšího popisu a ono se mi to potom vrátilo. Připomněl jsem si, že to bylo odpoledne. Šel jsem tedy s věcmi k tomu místu u památníku svobody. Měl jsem sebou transparent zabalený do novin. No, and then I had to open the placard, and this was actually the most difficult thing that I did in my life, just to open the paper, because this was the point of no return. Tam jsem musel